Od doby, kdy byl verbuňk přijat do seznamu UNESCO jako první materiální fenomén České republiky, vznikla i dětská verbířská soutěž na Slovácku. Každý rok se tedy pořádají menší regionální soutěže, jako právě tato ve Starém Podvorově. Jejichž vítězové postupují do finále v Uherském Hradišti. Tak nejprve zahraje cymbálka svoje jako solo, potom jde první kategorie a tento rok to bylo, že šla první druhá kategorie a potom šla první kategorie a teď půjde třetí a potom jsou společné verbuňky a potom je vyhlášení. Kategorie jsou rozděleny podle věku. Každého mladého verbíře uvede pan Švach, který je zároveň připravuje. Každý rok od ledna do poloviny května, kdy bývají tady ty regionální soutěže, děláme nácviky s mladýma verbířama, a to v Břeclavě a v Mutěnici. V Mutěnicích to vede paní Ševčíková, v Břeclavě to organizuju já. No a tam tyto kluky učíme těm základům toho verbuňku, takže ty verbíře učíme, formujeme, aby mohli jít do soutěže, ale samozřejmě, aby mohli naučit i ty své kamarády v chase, tady tomu verbuňku. Přehlídku každoročně doprovází cymbálová muzika Matěje Kurečky, stejně jako většinu akcí ve Starém Podvorově. Ty děti to prožívají daleko intenzivněji a proto taky naším úkolem je, aby se jim to nepokazí. To je, pro ně je to životní šance v tento moment, co jsou na tom pódiu. A těch zpěváčků jsme doprovázeli obrovské množství a mezi něma tam jsou malí Severinci, malé boženy Ševetovské, úžasní zpěváci. Bylo to poměrně pro nás jednoznačné první místo, kluci z Kordulky, jste Stará Podvorova. Přehlídky verbířů ve Starém Podvorově se každoročně účastní několik mladých talentů. Někteří rádi hrají fotbal, jiní zase staví z lega nebo mají rádi počítačové hry. Všichni ale mají společnou lásku k folklóru. Je to zvláštní, že jako, jsou to jako jiní lidi, ale vlastně něco spojuje, tak co na to říkáte? Tak už to bývá, no tak já nevím, ty máš jiné zájmy než já a možná by nás ten verbuňk taky spojil, no.